Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Tatínkovi narozeniny. Dnes má tatínek narozeniny. Tatínek musí jít do práce. Tati, přeju ti, abys nemusel na narozeniny pracovat. Hoho, to bych chtěl taky, ale budu doma co nejdříve. Mějte se. Ahoj, tati. Zatímco bude tatínek pryč, připravíme mu všechna narozeninová překvapení. Nejdříve mu uděláme narozeninový dort. Začneme s máslem, cukrem a moukou. Potom přidáme vejce. A nejdůležitější věc, kousky čokolády. Jiu. Maminka dělá čokoládový dort. Tatínek miluje čokoládový dort. Zamíchám to. Mami, můžu už míchat? Ano, Pepo. Pepa miluje míchání. Tom chce taky. Díky, Tome, to by s mícháním stačilo. Tak, tatínkův čokoládový dort. Hurá! Tak a teď to musíme upéct v troubě. Mami, můžu olízat lžíci? Ano, můžeš olízat lžíci a Tom může vylízat misku. Jupi! Pepa a Tom milují těsto na čokoládový dort. Chudák tatínek, přijde o tu legraci. Mami, můžu zavolat tatínkovi a popřát mu všechno nejlepší? To je výborný nápad. Tohle je kancelář, kde tatínek pracuje. Haló, tady pan Zajíc. Mohla bych mluvit s panem Pašíkem, prosím? Někdo ti volá, Pašíku, vypadá to naléhavě. Haló, u telefonu Pašík. Všechno nejlepší, tati. Všechno nejlepší. Haha, děkuju, Pepo. Nepřijeď moc pozdě, tati. Ahoj. Ahoj. Všechno nejlepší, Pašíku. Hihi, děkuju. Ještě jednu věc musíme udělat, než tatínek přijede. Ano, překvapení pro tatínka. Šššt. Tome, pamatuj, je to tajemství. Pepa a Tom mají kyblíčky s vodou. Maminka má balonky. Zajímá mě, co to bude za překvapení. Tatínek je doma. Honem, zpátky domů. Tatínek přijel z práce. Všechno nejlepší, tatínku. Hoho, děkuju vám mockrát. Páni, to je ale svíček. To je proto, že už jsi tak hrozně starý, tati. Musíš sfouknout všechny svíčky na jedno fouknutí. Hoho, udělám, co budu moct. Hurá! A tady máš ještě dárek, tatínku. Děkuju. Nové holinky, nádhera. Jdu si je vyzkoušet. Pepa, Tom a maminka si obuli svoje holinky. Tatínek si obul svoje narozeninové holinky. Tatínek našel malou louži. Uvidíme, jak budou boty fungovat. Ta louže je na tatínka poněkud malá. Potřebuji nějakou velkou louži. Proč to neskusíš tady, tatínku? O, co to je? To je tvoje narozeninové překvapení. Co jdou s tou vodou dělat? Velká blátivá louže. Báječné. Moje narozeninové bodky fungují perfektně. Chcete se ke mně v mé narozeninové blátivé louži přidat? Tatínek miluje skákání v blátivých loužích. Každý miluje skákání v blátivých loužích. Tohle jsou moje vůbec nejlepší narozeniny. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.